hodu za svědky. Hej, vy, co to provedli? Já jsem jen klopítnul, Fanny. A kdo střílel? Nikdo. Jo, jo, to jsou případy. Však tuhle na Holnech jsem taky klopejt. Ale já jsem ji dostal rovnou do zad. Vědí samý broky. Pane Šeple, vemte si z toho, co chcete. Zabažte ho, zachraňte ho. Jo, to já nevím. Fanny, podržte mu hlavu. No to zrovna, kdo ví, jak k tomu přišel. Já ji podržím. Se umaže, Mimi. To jste vy? Ležte tiše, bolí to? Nebolí. Ne, nevrtěj se tak. Mohyla. Co chcete? Mohyla. Zás, Vondle. Jen držej, slečinko, však já Šetle hned... Šetle umře. Kde pak? Můžu tohle roztrhnout jako na zavázání? No opovažte se. Roztrhněte, co chcete, všechno můžete roztrhnout. Tak. To můžete. Ne. Tak tohle to můžete roztrhat. Šlo by ještě spravit. Honem, pane Šefle! Hned to bude. Tak. Škoda! Takový krásný utěrky. Jak se slečince třesou prsty. Jo. Kde není zvyk? To se musí šikovně. Tak. A teď dáme kolem ručník. Tak, a je to. Ale podívejte se, Šefle, ještě tadyhle. Co ještě? Tady na prsou ta krev. Jo, tak tam je střelený. To já neumím spravit. To by se musel svlíknout a dát na postel. Dáme ho k nám. No to tak. Cizího člověka. Doba ví, kdo to je, zná ho ona. Ví ona, kdo to je. Ale Fanny, tady ho nemůžeme nechat. Ne, to nejde. Pořádnému člověku by se to nestalo. A nemáme ani místo. Tatínkově postel. Milospán se zítra vrátí. To nemůže bejt a dost. Tedy v mé posteli. Fanny, prosím vás o to. Ne, Mimi. Aby nám tam pak umřel. To já nedovolím. Vy nemáte srdce. Ale slečinko, teď o nic nejde. Támhle soused vozí jetel, tak ho doveze do hospody. Jako na peřinkách. On to soused udělá, já ho přivedu. Že se nemrzí, Mimi, něco takového chtít brát do domu. Však já to povím mamince. Nemáte srdce. A ona rozum. Nechá už, zamaže se celá od krve, tak on má na té hlavě dva ručníky a utěrku. Kdo mě to vrátí, že se to muselo stát zrovna u nás, nechá